Čárová, Vladimír Čech a další. Noémova archa, část druhá. Dále hrají Výprava, Kamera, Střih, Hudba, Výroba, Produkce, Scénář, Režie. Kdo je sem přivedl? Otec zřejmě zavolal nahoru. Říkal, že se o to Bůh postará. Postaral se dokonce i o lopaty. Jo. Pojď. Šeme, kde je otec? Nevím. Otče! Otče! Zapte ho! Co se děje? Tvoje zvířata prošla naší vesnici. Neprošly vesnicí! Úplně ji rozdupali! Jo! Moc nás to mrzí, ale můj manžel jim domluv. Úplně ji zničili! A teď zničíme my vás! Ano! Koukněte! To se bojíte jednoho prašivýho tygra! Tamhle jsou dva prašivý lvi. Tam. To přece nejde přivést sem všechna ta zvířata, zničit naše domy, úrodu a pole. Jakou úrodu? Vůbec nechápu, co tady ta zvířata dělají. Přišla na archu. Cože? Zbláznil ses! A zvířata taky! Vědí, že budou v bezpečí, až přijde déšť. Jaký déšť? Už léta tu nepršelo. Kde máš ten déšť? Kde je déšť? Kde máš déšť? Kde? Blíží se. Vždyť není ani jeden mráček. Kde je ten déšť? Kde je déšť? Kde je déšť? Kde je ten déšť? Kde je ten déšť? Není mokrý. Pálí to jako oheň. Pálí, pálí. Pálí.
má pršet. Ví to. Potrvá to 40 dní a noci, takže musíme být připraveni vyplout. Myslím, že se tomu správně říká odrazit od břehu. Vezmeme na palubu ještě někoho, otče? Mluvil jsem o tom s Bohem. Máme vzít jenom Miriam, Ruth a Esther. Nikoho jiného. To zní dobře. Rychle, jdeme! Ale otec nechce. Proklínám tebe i otce. Už odplouváme. Já zůstanu. Odveď jich. Já nejedu. Rychle. Rychle. No co je? Co se vám stalo? Šeme! Pomohu ti. Ruth! Tak pojď. Vstaň. Nech mě. No, drž ty. Tak. Jakaž pozdě. Já vím. Zvedněte rampu, hoši! Není ani začátek konce. I když ses naučil už dost, ještě nejsi ani na konci první stránky. Potopa ještě není dost velká a hluboká, aby zatopila celý svět. Ale bedlivě sleduj sílu Boha všemohoucího. Aaaaaa!
Co to děláš? Dělám to, co je podle mě nejlepší. Co s nimi chceš udělat? Hodím je přes palubu, drahý. A zbavíme se tak vší té odporné, hnusné avěti, tarantulí, obrovských švábů a moskytů. A ta semnic, kdo stojí o nějaké červy? Archa bude bez nich bezpečnější. Svět bude bez nich lepším místem. Kdo si, aby se soudila? To je věcí Boha. Jsou užiteční, jinak by je nezachraňoval. Jsou součástí jím stvořeného světa. Nepleť se do toho. Když zničíme jeden druh, co bude s těmi, kteří se jim živí? I ti zahynou a tak dál. Všechno má svůj účel. Věděla jsem, že řekneš něco takového. Všechno stojí za záchranu. I tihle? Šene, další. Bože. Jeset měl vždycky problémy s prací. Nikdy nic nedělal, tak neví, kdy skončit. Jesete, pojď sem a pomoz nám. Tak pojď. Snáším špinavou práci. Jo, špíny je tu dost. Proto nás Bůh zachránil? Abychom kydali hnůj? Bála jsem se. Bylo zamčeno, nemohli dovnitř. Ne. Ne, bouřky. Kde jsou děvčata? Vaří snídaní. Jak asi strávili noc? Šen, chtěl jsem zajít včera v noci za Ruth. Já měl stejné úmysly s Miriam, ale bylo zamčeno. To otec. Na, puťa, puťa, puťa. Pipi, pipi. Ahoj. Proč jsi v noci nepřišla na palubu? Tvůj otec by byl proti. Co oko nevidí, to srdce nebolí. Nechci dělat nic proti jeho vůli. Ne. Liška leží vedle ovečky. Doufejme jen, že si nedá k večeři jehničí kotletu. Podívej, jak hezky se k sobě chovají. Říkám si, proč Bůh nestvořil jinou zem, když se mu tahle nelíbí. Kdybychom měli kožich jako zvířata, nemuseli bychom nosit šaty. Pěkná loď, co máte? Ano, jistě, ano. Nepotřebujete něco? Hrnce, pánve,
ostré nože. Šaty pro dámy. Namo. A tento týden prodávám speciální zázračný nápoj, měsíčkovou pálenku. My už jsme se někde setkali. Vážně? Setkali jsme se. Ano, koupili jsme hrnce a pánve. A klobouky, pamatujete? Klobouky pro celou rodinu. No, takže další spokojený zákazník. Aspoň víte, že můžete koupit kvalitní zboží. Poskytuju záruku na celý život. Tak já půjdu na palubu, jestli můžu, kapitáne. Zůstaň kde jsi, zůstaň tam, hned jsme dole. Jenom kvůli obchodu. Hned jsme tam. Ochutnej. Jediný doušek je z tebe nový člověk. Možná dva. Dobrá, co? Jo. Já to beru čistě jako lék. Jistě. Samozřejmě to dá rozum, jistě, věř mi. Vem si bednu, nebo dvě. Co chceš na oplátku? Co za to budeš chtít, peníze nemáme. To teď nikdo, jsou na nic. Z toho nejlíp vidíš, kam až jsme to dopracovali. Peníze ztratili hodnotu, je to hrozné. Není to jako dřív. Peníze vládly světem a určovali, kdo jsme. Já třeba jsem byl kupec, teď jsem obyčejný kramář. Směňuju jednu věc za jinou, to je pád, co? Co chcete místo peněz? Jídlo, vodu. Kolem je sice vody dost, ale je poněkud slaná. Jídlo a pitnou vodu. Domluveno. Domluveno. Ano? Percy, pro tebe tu nic není. Myslím, že i pro toho fešáka tu něco najdu. Tak, vzáste si všechno, vidíte. Dejte to rozpatrný. Opatrujte se. Moc děkujeme. Děkujeme. Šťastnou svahem. S Bohem! Ruth. Je mi krásně. Miluju tě, Miriam. Miluju tě, Shane. Tak s tím něco udělejme. Nesmíme. Musíme. Budeme na Arše. Asi ještě hodně dlouho. Vy se líbáte, líbali jste se. Ne, nelíbali jsme se, otče, jen jsem jí něco šeptal do úst. Bude to těžké udržet je od sebe. To je přirozené. Přirozené nebo ne, Bůh stanovil určitá pravidla. Jedno z nich je žádný sex, žádné množení, ani mezi zvířaty, ani mezi lidmi. A jak v tom zabráníme zvířatům? To nemusíme, to zařídil Bůh, potlačil jejich pudy.
co naše pudy? Zřejmě je musíme potlačit sami, jak se zdá. Bůh nás stvořil, takže by měl sám dobře vědět, že to nebude tak snadné. Tak na ně budeme muset dávat pozor. Ty myslíš chlapce? Ale co třeba my? Co naše pudy a touhy? Myslím, že jsme dost zralí, abychom se ovládali, když je to nutné. A obávám se, že je to opravdu potřeba. Co to pořád piješ? Měsíčkovou pálenku. Čistě jako lék. Bude to dlouhá plavba? Velmi dlouhá. Chci, abyste se shromáždili a věnovali mi pozornost. Už jdou, Noe, už jdou. Bůh určil pravidla a my je musíme dodržovat. Myslel jsem, že jsou to tvá pravidla. A vypadají tak? Ne, jsou od Boha, váš otec je jen tlumočí. Aha. Aspoň doufám, že to nejsou tvoje pravidla. Čeho se týkají ta pravidla, otče Noe? Mají chránit vás, děvčata. Dokážu se ochránit sama. Nejdůležitější pravidlo pro ty, kteří přišli pozdě, je nemnožit se, dokud nenarazíme na suchou zemi. To je pěkné. Velmi rozumné, jinak by tu za chvíli bylo plno dětí. Líbilo by se mi mít zase kolem sebe nějaké děti. Nemáme na to dost zásob, proto pán Bůh bránil zvířatům dělat to, co je pro zvířata přirozené. Říkala jsi něco, drahá? Ne, řekl jsi to všechno. Zcela jasně. Co mi zbylo na tomto světě, když zemřela její ubohá matka. Ostatně podívejte se na tu loď. S tou můžeme ovládnout celý zbytek světa. Do útoku! Kapitánovi se to nebude líbit. Kašlu na to, co se líbí tomu zbabělýmu proradnýmu Grázlovi. Vyřídím to s ním! Jdi pro kapitána! Radši se připravíme. Třeba přicházejí v míru. Zabo! Zabij ho! Co bylo mé? Tentokrát jsem mohl vyhrát. Do útoku. Do útoku. Do útoku! Na ně! Na útoku!
co od nás chcete? Noé! Jsem Lot, tvůj přítel Lot! Lot? Zase se přidal k psům. Říkáš, že to se mnou jde z kopce? Něco takového. Má pravdu. Od Sodomy jsem ušel dlouhou cestu, až jsem se dostal ke dnu, ale úžasně se mi to líbil. Vezmu si tvou loď. Proč? Abych, až se mě zeptají, co jsem dělal při potopě, mohl říct, přežil jsem. To je naše loď! Naše! Jo! Ta loď patří celé vesnici! Je nás třech! My jsme ji postavili! Bereme si jo! Co patří jako práv naše! A on nám ji ukradl! Zdej se, Noé! Nikomu se nic nestane! Slibuju! Pán Bůh to nedopustí! Tak se braň, kamaráde! V tom případě zahyneš! Zmocněte se lodi! Thank you.
Boží zákon je na naší straně! Pane! Pane? Nikdo. Bude to tak těžké. Zničit lidstvo nebylo lehké ani pro mě, Noé. Když lidstvo bylo tak špatné, pane, proč si neobydlil svět anděli? S anděli je potíž v tom, že nikdy nehřeší, tudíž se nemohou ani polepšit. Na druhé straně lidé hřeší často. Ano, ale mohou se polepšit. Což neudělali. Nechci se dopustit stejné chyby dvakrát, takže se možná rozhodnu zničit všechno. Myslíš tím i nás? Obávám se, že ano. Ale pane, následoval jsem tě celým svým srdcem a duší. Ušetři aspoň namu a ty mladé, pane. Vezmi si radši mě. Já chci vždycky všechno nebo nic, Nole. To je nespravedlivé. Život není vždy spravedlivý, ale ještě jsem se nerozhodl. Musím si to důkladně promyslet, takže mě nějaký čas neuslyšíš. To nás necháš svému osudu. Budete se muset beze mě nějak obejít. Pane. Pane! Ty v té mlze něco vidíš? Nemůžeme to obeplout? To bychom museli loď nějak ovládat. Ale na to bychom potřebovali kormidlo. A to nemáme. Já nenávidím to ticho. Mám stovky. Myslím, že plujeme pořád dokola. Jak to můžeš vědět? Všechno vypadá stejně. Tak kde jsme? Na širém moři bez kormidla. Potřebujeme nějaké značky. A co tohle? Když je znovu uvidíme, znamená to, že plujeme v kruhu. Měli bychom mít kormidlo. Plujeme pořád dokola. Otec ví, jak jsem chytrý. Taky si to myslím.
Pamatuješ, jak jsem chtěla, abys mi koupil šaty a ty jsi mi skoro rozmluvil i ty, co mám na sobě. Snažím se mluvit vážně, rozumíš? Otec by měl víc naslouchat. Kromě Boha nikdy nikoho neposlouchá. Co myslíš ty? Nemusíš to dělat. Chci dělat všechno s tebou. Radši bych s tebou dělal něco jiného. Hej! Ahoj! Podívej! Vidíš, co jsi způsobil? Málem jsi spadl. Ne, podívej! Podívejte, přímo před námi! Noe, podívej, před námi je země! To je kruté, takhle si s námi zahrávat. Možná to měl být jenom vtip. Nikdo se nesmál. Bylo to hrozné, když jsme si mysleli, že vidíme zem. Má záda. A to ta voda. Cítím ji v kostech. Mladí to špatně snášejí. Měl bys je povzbudit. Jak povzbudit? Mám zpívat a tančit nebo vypravit vtipy? Proč ne? Dokážeš být velmi vtipný. Při poslední bouři si řekl, že je takový vítr, že by si zebry měly držet svoje vlastní pruhy. To se mi povedlo. Tví synové tě takového ani neznají. Jsem kapitán. Musím na ně být přísný. A obzvlášť teď je to nutné, když se Bůh na čas odmlčil. Namo. Věříš Boha? Ano. Zachránil nás. Ale někdy si říkám, proč. A naši synové? Věří v něho? Doufám, že ano. Jestli ne, tak jenom proto, že ty ano. Neodpověděl jsi na mou otázku. Na jakou otázku, Madra? Co si Bůh odešel rozmyslet? Jestli nás všechny zničí. Chame, Šeme, pojďte sem. Co je to?
Fata Morgana, odlesk slunce. Vždyť je zataženo. Jako by to bylo nějaké znamení. Aha. Tam, tam, tamhle. Co? Co je to? Tamhle. Hodil mi láve do moře. To mi, otče. Už před týdny. Díky tvé umíněnosti plujeme pořád dokola. V kruzích! Co jsme měli udělat už dávno. Kormidlo! Vezmu ty dveře a připevním je na tyč. Pomůžu ti. To otec nedovolí. Nebudem plout pořád dokola až do konce života. Máš pravdu. To nesmíš! Jsem celý mokrý. Měl by se vážně stydět, Noe. Práce jako nějaký malý kluk. Chtěl kormidlo proti vůli Boha. Pane, už dlouho jsme spolu nemluvili. Neměl bys na nás zapomínat. Synové se bouří proti mně. To znamená i proti tobě. Nesmím to dopustit, ale je to těžké, chápu, proč mi odmlouvají. Neplujeme kupředu, ale pořád okola, točí se nám z toho hlava. Asi to má hlubší význam. Ozvi se, pane. Řekni něco, i kdyby to bylo jen s Bohem. Jsem snílek. To my všichni. Proto nás mají prostí lidé rádi. Vnášíme trochu radosti do jejich šedého a chmurného života. Když zvednu nos takhle vysoko, udělá se mi vzadu na krku podbradek. Všichni jsme se zbláznili. Tak. Musíš vstát hned brzo po ránu, abys mě nachytal. Jo? To stačí až v poledne. Jediné, co máš v té své makovici, je průvan. Abys napočítal do 20, musíš si nejdřív vzout boty. Nenapadne tě nic pořádného, jak je celý rok dlouhý. Jestli se mnou nebudeš mluvit slušně, tak tě posnídám. I kdybys měl víc rozumu, zůstaneš hlupákem. Děti, musíme si dnes o něčem promluvit. Váš otec by vám chtěl něco říct. Přemýšlel jsem o příteli Lotovi. Kdyby dnes žil, byl by z něho boháč, ty buď ticha. Noe, co se děje? Mám pocit, jako když skáču oběma nohama do jedné nohavice. Co myslíš, Jesete? Já nic. To jsem si myslel, co bych si bez tebe počal. To mi řekni. Noe, drahý... Nejsi ty. A kdo tady jsem? Budeš ticha? Měl by ses odpočinout. Loď se chvěje. Sáhněte přední a hlavní plachtu. Všichni hned na palubu. Oh.
hranici? Už mám čáru. A sem dál, a dál už ne. Obloha. Krváci. Vyhrál jsem. Dejte mi věnec Vavdínu a vyznamená ani. Postarám se o něj, musíte řídit archu sami. Ty, chámy, si nejstarší. Nesklamu tě. Jsem doma! Teď velím na lodi já. Mládí přebírá vládu. Nová krev. Nové myšlenky. Veď nás, pane. Jsme s tebou. Veď nás. Půjdeme za tebou. Doveď nás tomu, kapitáne. Je konec skruhy bez kormidla. Dobře řečeno. S putováním bez cíle. To je náš člověk. Jsme s tebou. Plujeme domů. Doveď nás tam, pane. Jsi náš kapitán. Jdeme za tebou, kapitáne. Jsi náš vůdce. Pane, to je ono. Tak se nám líbí. Doveď nás domů. Jsme s tebou, kapitáne. Co to znamená? To je vzpoura? Postarí jsou příšery. Juven! Kdo tu pálí prašivky? To nestrpím! Ticho, když mluví kapitán! Ty starý blázne. Nikdo tě neposlouchá. Zalez a umři! Tvůj čas skončil. Radši zalez pod zem. Seš starej! Otrapa! Otrapa! Já vás ještě všechny přežiju, vy nevděční synové a dcery zkázy! Já se vás říkám! Tak přes palubu s ním! No tak pojďte, ukažte, jak jste! Pryč smrtvalou z mé lodi! Nejsem tak šílený, jak si myslíte! Tak se ukažte, no tak. Nadělám z vás preclíti, no tak. Pojďte. Pán Bůh všemohoucí měří jen 5 stop. Je malý. Vím to. Namo! Co to děláš? Nejmenuji se Nama. Já jsem vůle boží. Jen si vem, boží dar, nic než zmar. Matko, potřebuješ si odpočinout. Já potřebuju jen 2 ptáky a velký kámen, pamatuj. Nepouštěj kočku z pytle, než ji stáhneš z kůže. Děkuji ti, Pegas. 2 nohy nestačí ženě jako já, aby udržela rovnováhu. Teď můžeš jít. Co budem dělat? Ujmi se jí. Ale jak? Zahoď ten pitomý grapefruit. Jen si vem, boží dar, nic než zmar. Ať už s tím přestane, zní to hrozně. Vem, boží dar, nic než zmar. Matko, co to děláš? Pomalu.
Jemně. Odneste ji dolů. Běžte, utíkejte pryč. Jsou to všude skřítkové, uložte ji do postele. Ne, nechte mě. Jsou tu skřítkové, utíkejte pryč. Jemně. Jsou tu skřeti. Ne. Pane, potřebujeme tě víc než jindy. Lete si pryč a my bloudíme. Potřebujeme znamení. Dej nám znamení. Jak je matce? Lépe. Ale je slabá, je jí zle. To je nám všem. Co budem dělat? Nic, dokud nám Bůh nedá znamení. A co vyrobit kormidlo? Nejsem tak starý, abych se nepoučil, když myslíte, že nám to pomůže. Nepomůže. Ať plujeme na sever, na jih, na východ nebo na západ, je to jedno. Kromě vody nikde nic není. Zestárneme tu a zemřeme. Duchové na opuštěné lodi. Prosil jsem Boha, ať nám dá znamení. Leď a hledej pevninu. Pane, jak dlouho už se známe? Dost dlouho na to, abych se směl optat, čím se řídí tvůj svět. Bez slitování nás doháníš k šílenství. Jaké je mé poslání na této zemi? Mé mlčení má vždycky svůj důvod. Pane, jsi to ty? Ano. Dlouho jsme spolu nemluvili. Už víš, co s námi uděláš, pane? Bylo to těžké rozhodování. Rád bych slyšel názor někoho jiného, ale koho jsem se mohl zeptat? Promiň, Noe. Rozhodl jsem se zničit úplně všechno. Bylo to špatné už od začátku, když Adam zhřešil v ráji. Lidé zbavili svět naděje na spásu, prolévali krev a dobro a zlo splynulo v jedno. Archa a všichni v ní zmizí v hlubinách zapomnění. Je to konec konců jen maličkost. Vyjdete bránou přímo do ráje. Co je, Noe? Neprosíš o slitování? Žádné slzy, žádný pláč? Co to děláš, Noe? Noe, nejsem hoden před tebou plakat. A tak si pískám. Nic víc. Pískáš? Ach, no. Ach, no. Ha,
Zase si obměkčil mé srdce. Ušetřím tě a ten váš svět. Naposledy, Noé. Naposledy. Děkuji. Děkuji ti, pane. Za všechnu milost, co jsi mi prokázal. A zítra ti dám znamení. Vyšli ptáka. Už jsem ho vyslal. Vyslal jsem krkavce. Krkavec je poslem špatných zpráv. Vyšli holubici, Noé. Zase vypouštíš ptáka? Bůh se k nám vrátil. On byl pryč? Byl. Proto jsme propadali bez naději. Pořád jsem zoufala. To my všichni. A já taková nebývám. Obvykle jsem veselá. Změní se to. Věřte mi. Otče, když jsi mi dal dvě rady. Řekl jsi, nemiluj se ženou, co má víc problémů než ty. A nevěř muži, co říká, věř mi. Na to si nevzpomínám. Ale věřte mi, jako já věřím Pánu Bohu. Matko. Ještě bys neměla chodit ven. Chtěla jsem jít na čerstvý vzduch. Jak je ti, matko? Je mi už mnohem lépe. To je dobře. Bůh mi řekl, abych vyslal holubici. Jestli se vrátí se znamením. Tak o tom nemluv a udělej to. Co si o tom myslíte? Horší už to nebude. Věřím ti. Noé, matka má pravdu. Vypustí. Leď! Vrací se! Ruth! Matko, otče, pojďte sem! Je zpátky! Zůstaň, zůstaň! No. Hezky, pomalu, pomalu! Pš, pozor! Už jsem ji skoro měl. Proč jsi vyplašil? Vyplašil jsi mi ji. Děkuju. Něco nese. Vidíte? Našla zemi. Podívejte! Podívejte se. Hej! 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 Hej!
jsou tak rádi, že už je ti líp, drahá. Ej, mně se po vás stýskalo. Není to nádherné, že nás pán Bůh zachová? Nakonec nás přece jen nezničí. Jistě, že ne. Vedeš to, zdá se, úplně klidně. Jako bys to celou tu dobu čekala. Mm-hmm. Takže ano. Vůbec nic. Myslíš, že je tam něco, co tam předtím nebylo? Ano. Naděje. Ale jestli je tam země? Jestli tam je, tak ji najdeme. To se mi na tobě vždycky líbilo. Tobě se na mě líbí jen něco? Jsi vždycky tak sebejistý. I když nemáš pravdu. Bůh nás zachránil, jak nám to slíbil. Musíme mu poděkovat. Pojďte. Cham. Ne. Na to teď není čas. Jak není? Thank you.
Neunikejte! Rychle! Pojďte! Pozor, skálo! Pojď! Žijeme. Přistáli jsme. Přistáli jsme. Bůh řekl, jděte a množte se. Káme, chceš nám něco říct? Chtějí už odejít. Ne, že bychom vás neměli rádi, naopak. Ale je čas vylétnout z hnízda. To je přirozené. To už bude všechno, otče. Je tu ještě někdo? Nikdo nepřibyl, to je to. Tam taky? Nikdo už tu nezůstal. Myslím, že už jsou všichni. Je to prázdné. Ne, počkejte. Jste tu zaspali. Zůstanou zvířata našimi přáteli? Ano, když se k ním budeme tak chovat. Ospalí plchové. Není tu žádný kněz, žádný boží muž, kromě mne, takže jako kapitán provedu svatební obřad. Jaký je to obřad, otče? Já nevím, já jen... No,
takový, jako byl ten náš Noé. Už je to tak dávno. Počkej. Myslím, že si pamatuju tu nejdůležitější část. No, tak mluvte. Synové a dcery. Budete se k sobě chovat se slušností a úctou? Budete si jeden druhého vážit? Budete se milovat v časech dobrých i zlých? Budeme. Vemte se za ruce. Myslím, že Bůh by nic nenamítal. Jsou mladí, neboj se. Právě jsem přemýšlel o tom, co se stalo, pane. Ano. Něco z toho se dá vyjádřit slovy. Něco jenom mlčením. Možná jsem zašel příliš daleko. Jsem jediný, věčný a dokonalý. Ale mohu se mýlit. Nežádej mě o vysvětlení. Viděl jsem zničené lidstvo a vím, že to není řešení. Potřebuji člověka stejně, jako on potřebuje mě. Navzájem se doplňujeme. Takže musí být mezi námi úmluva. Obou stran. Nepozvednu už svou ruku. Ani když se mi zase ovládne hřích? Tentokrát budu mlčet a ne ničit. Děkuji, pane. Lidstvo je schopné zničit samo sebe, Noé. Nepotřebuje k tomu moji pomoc. V českém znění hráli Petr Oliva, Dagmar Čárová, Vladimír Čech, Bohdan Tůma, Martin Velda, Michal Michálek, Jitka Ješková,